Dobrý den, my vás vítáme u našeho dalšího pořadu Dojeto News a tentokrát se podíváme na závod Tour des Alpes Maritimes et du Var, který nedávno skončil a také se podíváme na konečně odhalenou trasu Gira. Taková novinka dnešních dní, Mauro Wenning se konečně vytasil s trasou a troufám si říct, že se máme na co těšit. Takže já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Růžička. Dobrý den. A ještě než se do toho pustíme, tak bych vás chtěl poprosit, pokud se vám líbí naše tvorba a nechcete přijít o naše nejnovější videa, tak nám dejte nějaký odběr, motivuje nás to k další tvorbě, nebo aspoň like, budeme za to moc rádi. Takže Vojto, asi jdeme na to, začneme závodem Tour du Var. Viděli jsme tři etapy, první z Biotu do Gordonu, druhá v okolí Fajans, třetí v okolí Blosasku. Co bys k závodu řekl? Byl to určitě skvěle obsazený závod a viděli jsme podle mě velmi dobré závody. Mně se líbily hlavně profily všech těch etap, které byly docela kopcovité a přinesly všechny tři etapy přinesly docela zajímavé závodění. Ta první etapa do Gurdonu končila se na třech okruzích do docela dlouhého a nepříliš prudkého stoupání, takže tam nakonec triumfoval Bauke Mollema a ve sprintu porazil Grega van Avermaeta, takže tam je vidět, že to stoupání nebylo tak extra náročné, ale přeci jenom Greg van Avermaet určitě výborný výkon, že se udržel s těmi nejlepšími i v takovémto dojezdu. Každopádně Bauke Mollema tedy vyhrál první etapu. Co se týče druhé etapy, tak ta končila do takového klasikářského závěru, krátké asi kilometrové prudké stoupání, kde tedy nejlépe se nakonec s ním poradil Michael Woods, který porazil ve sprintu, nebo v tom samotném závěru porazil právě Baukeho Mollemu o 2 sekundy a díky tomu se dostal do průběžného vedení, ale jelikož na tomto závodě se neudělovaly bonusy, tak právě rozdíl po druhé etapě mezi Woodsem a Mollemou byl jenom 1 sekunda, takže všechno to schylovalo k strhujícímu závěru v té poslední etapě do Blosaku. A toho jsme se taky dočkali, protože to byla kratička 136 kilometrů dlouhá etapa a už jenom ten únik, jaký se vytvořil, dostal se tam Gianluca Brambilla, byl tam Tao Haar, byli tam jezdci grupami FDŽ, jako Rudy Molar nebo Valentin Madua, takže ten únik byl opravdu velmi silný, byl velmi početný a peloton měl co dělat, aby ho vůbec pohltil, což se nakonec neúplně povedlo. V tom dojezdu se tam promíchali ti jezdci z toho původního úniku, jako právě Molard, Maduas, Brambilla nebo Hart, s těmi jezdci na celkové pořadí, s těmi největšími hvězdami jako Woods, Quintana, Mollema, Gody nebo Ben O'Connor. A podle mě to byla naprosto strhující etapa, nastupovalo se, útočilo se a vítězství se nakonec odvezl Gianluca Brambilla, který porazil nebo který v posledním hodnoceném stoupání nebo v posledním stoupání odjel svým soupeřům, to byl Valentin Madouas tam s ním a Brambilla se zbavil a poté za ním spěchali Tao Haar s Rudy Mollardem, ale nestihli dojet a Gianluca Brambilla vyhrál etapu o 13 sekund před Tao Haarem, třetí dosportoval Ben O'Connor a nedaleko za nimi dojela i skupinka favoritů s Jakobem Fuglsangem, Davidem Godym, Baukem Mollemou, Nairem Quintanou a Michaelem Woodsem, takže lídrem závodu, ale jak už říkal Vojta, nebyly bonusy a Gianluca Brambilla si tak odvezl kromě etapového vítězství i celkové prvenství pro zkušeného 33-letého Itala. To byla teprve jeho šestá profesionální, nebo to byly teprve pátá a šestá jeho profesionální výhry a ukončil dlouhé pětileté čekání, protože naposledy se radoval na Vuelte v roce 2016. Tenkrát to byla ta etapa na Formigal, pokud se máte, tak kde Nairo Quintana ujel Chrise Froomeovi a díky tomu vyhrál Vueltu. Tak jak vidíte, 5 let čekal Brambilla na vítězství a proto mě překvapil ten jeho výkon na Tour du Var, kdy opravdu v tom stoupání nebo v té poslední etapě byl suverénně nejsilnější. Takže to vítězství si zasloužil, ačkoliv Michael Woods si tam zbrzdil nějaké technické problémy, takže možná i toho stalo to vítězství, ale Brambilla za ten výkon, za tu odvahu, za ten útok daleko před cílem asi si to zasloužil, to celkové vítězství on. Určitě je to tak, Brambilla předvedl skvělý výkon, Michael Woods nedal kůži, nedal to své vedení zadarmo, nastupoval, ale po každého ta skupinka Fuglsang, Quintana, Gody dojela a prostě nenašli tam tu spolupráci, kterou by Michael Woods potřeboval a nedokázal se ani zbavit Baukeho Mollemy, což byl také jeho cíl a Gianluca Brambilla asi tak dojel pro vítězství, ale to byl závod tedy Tour du Var a já bych se posunul k tomu hlavnímu, protože my točíme teď ve středu 24. a Mauro Wenning tento den
odhalil trasu Gira. Konečně jsme se dočkali, říkali jsme to několikrát, známe trasu Tour, známe trasu Vuelty a byli jsme zvědaví, co Mauroveni a jeho tým připraví a myslím si, že nemůžeme být zklamaní, protože ta trasa mně se hodně líbí. Já jsem příjemně překvapen a jeví se mě velmi sympaticky a mohl by to být velmi, velmi dobrý závod Giro letošní. Takže Vojto, začneš? Začnu, mě ta trasa taky docela líbí, protože už jenom to, jak jsme ani dlouho čekali, první Grand Tour v roce, poslední odhalená. Každopádně myslím si, že stálo toto čekání, takže my se vrhneme na tu trasu. Giro odstartuje tedy 8. května a odstartuje v Turíně časovkou na 9 km. Časovka bude rovnatá, takže příležitost opět pro Filipa Ganu, aby získal růžový dres v první etapě závodu, což už vyhlásil, že bude jeho hlavní cíl v sezóně, nebo jeden z těch hlavních jeho cílů v sezóně. Tato časovka na 9 km, já nevím, jestli si tam vůbec můžeme očekávat nějaké větší rozestupy, ale asi ano, ačkoliv těch časovkářů mezi těmi celkovými favority nepřijde tolik, možná Remco Evenepoel by tam mohl získat nějaké sekundy k dobru. Je to tak, časovka na úvod spíše krátká, takže ty rozdíly tam nějaké budou, ale nebude to ještě nic markantního, protože ten závod bude dlouhý a budou rozhodovat jiné etapy než tato časovka, podle mého. Taky si myslím, a rozhodovat nebude ani etapa druhá, která povede mezi Stupinigi do Novary. Bude 183 km a bude to etapa rovnatá, takže první příležitost pro sprintery. Takže uvidíme, měla by to být etapa, ta je taková rozjezdová, než se přejde do opravdových kopců. Takže já přejdu k třetí etapě, kde už poprvé vidíme nějaké zvlnění. Je to etapa z Biela do Kanále, etapa na 187 km, a jak jsem říkal, lehce zvlněná, ale neočekávám tam žádné rozestupy mezi celkovými favority, spíše by tam mohl zkusit nějaký klasikár závodu nastoupit. Co se asi bych měl zmínit, že se končí nějak piemenskými vinicemi, takže by to mohl být docela scénický závěr, ale pro závodníky asi nic náročného. Takže já bych se přešel rozrovnou ke čtvrté etapě, protože tam přijde konečně možná i nějaká zápletka v celkovém pořadí, protože etapa čtvrtá z Piacenza do Sestoli na 186 km, peloton Gira se dostane do Apenin a jak už jsem říkal, etapa konečně trochu zvlněná, ale asi tam nebudeme čekat žádné velké rozestupy. Určitě ne, ale je tam v závěru stoupání na kole Paserino, omlouvám se, a tam už by někdo mohl zkusit nastoupit, z vrcholu to bude nějaké 3, 2,5 km do cílové sestoji, takže tam by někdo mohl získat nějaký čas, mohli bychom vidět nějaký první test favoritů. Je to tak? Takže ale k páté etapě, pátá etapa, Modena, Katolika, 181 km, typická sprinterská etapa, žádná vrcharská prémie, naprostá rovina, takže druhá příležitost, nebo druhá opravdová příležitost pro sprintery. To se týče šesté etapy, tak tam přijdou první, opravdu můžeme říct, další kopce, etapa z Grotte di Frassasi do, no teď jsem to, já jsem to špatně poznamenal, Ascoli Piceno. Piceno, děkuji. A je to teda první, jak už jsem říkal, etapa na 150 km, první stoupání a poměrně docela dost nastoupených metrů. Nás čeká nás 3400 nastoupených metrů a už v polovině etapy na nás přijde, nebo na peloton přijde první apeninské kopce a vrcholí to právě cílem stoupání na Ascoli Piceno, což je 17-kilometrové stoupání, takže nic jednoduchého. V šesté etapě to bude určitě první příležitost, kde se bude dát, nebo první opravdu velká příležitost, kde se bude dát nadělit nějaké větší rozestupy mezi jestli na celkové pořadí. Je to tak, oproti té etapě do sestoji, tady to bude už určitě prostě na celkové pořadí, možná uvidíme nějaký vítězný únik, ale ti favorité by se tady měli poprvé testovat, je to 17 km, takže velmi dlouhé stoupání a
Je to, budou se tady poprvé rozdávat karty a uvidíme, jak na tom kdo je. Dost jistý by to ještě mohli přejít i někteří klasikáři, takže tam nečekám nějaké extrémní rozdíly, ale tady to je první opravdový dojezd na vrchol stoupání a uvidíme, kdo na tom jak bude. Tady ta etapa poprvé nám ukáže, s jakou kdo jsem přijel formou. Každopádně sedmá etapa najde opět uklidnění v závodě, protože se pojede mezi Notaresco do Termoli a bude to, ačkoliv první polovina té etapy je trochu zvlněná, tak bude to pravděpodobně, pokud nenastane nějaké dělení na větru například, tak to bude etapa pro sprintery. Tady další příležitost pro sprintery. V tom prvním týdnu je jich docela hodně, ale v těch dalších dvou už jich tolik nebude. Co se týče etapy osmé, tak to bude další etapa, která už by mohla znamenat něco v tom celkovém pořadí, protože etapa z Foggia do Guardia San Framondi, kde na závodníky přibližně v druhé třetině trasy čeká trochu náročnější stoupání Bocca della Selva, bude následovat sjezd a výjezd právě do cílového Guardia San Framondi, takové kratší stoupání, asi neúplně důležitá etapa pro celkové pořadí, nebo takhle, nečekám nějaké velké rozestupy. Tady bych možná typoval, že bude šance pro únik za mě. Přece jenom to závěrečné stoupání do Guardia San Framondi je 7 kilometrů nebo 6,5 kilometrů, 7,5 kilometrů, omlouvám se, a může se tam nějaký rozdíl klidně nadělat. Závodníci minimálně třeba o bonus by si mohli zazávodit, takže tato etapa může jenom překvapit. Ale jak už jsme, já jsem právě říkal, že tam nečekám žádné větší rozestupy, protože ta druhá, nebo tady nadcházející etapa je podle mě o něco těžší. Pojede se z Castel di Sangro do Campo Felice, etapa na 160 km a vlastně celý den se pojede nahoru a dolů. Nebudou to nějaká extra super náročná stoupání, ale nebude to nic jednoduché. Poměrně dost nastoupaných metrů a jak už jsem říkal, celý den nahoru a dolů a je to etapa, vlastně poslední horská etapa před horským před volným dnem, takže tady už se jezdci nebudou úplně na nic šetřit a tady už by se mohlo klidně i nadělovat nějaké větší rozestupy v celkovém pořadí. Je to tak, jak říkal Vojta, je to poslední etapa před volným dnem, takže uvidíme, co z toho bude, je to nahoru dolů a hlavně se budeme pohybovat i v nadmořské výšce kolem 1600 metrů, což už není úplně málo. A navíc dojezd na Campo Felice, minimálně poslední 2 kilometry by neměly být po úplně kvalitních silnicích, měl by tam být možná nějaký štěrk, šotolina snad dokonce úplně ne nějaká pěkná, spevněná cesta, takže možná něco jako vrcholek La Planche de Belfi bych si představoval, takže podle mě tady se budeme mít na co těšit. Nebyla to ještě poslední etapa před volným dnem, protože bude následovat ještě 10. etapa z Laqueville do Foligna, 140 km, ale to bude sprinterská záležitost, ačkoliv teda první polovina trochu zvolněná, tak očekám, že vyhraje, nebo že očekám hromadný sprint pelotonu. A následovat tedy bude 18. května první volný den, po 10 dnech nebo po 10 etapách závodění, ale po volném dnu přijde podle mě jedna z nejzajímavějších etap celého ročníku. Protože pojede se z Perugie do Montalcina a etapa přinese šotolinované úseky známé ze závodu Strade Bianche. Budou to přinese kromě toho i krátká prudká stoupání, takže tady se klidně může nějaký favorit může mít špatný den a může třeba i z toho celkového pořadí úplně vypadnout. Já jenom doplním, že na posledních 70 kilometrech se pojede 35 kilometrů právě těch šotolinových úseků, a naposledy se, nebo podobná etapa se jela naposledy v roce 2010, kdy tady vyhrál Karel Evans a možná pokud si vybavíte tuto etapu, tak tenkrát hodně prošel a byla to jedna z nejzajímavějších etap celého toho ročníku. Takže tady v 11. etapě je se určitě na co těšit. Je to tak, v roce 2010 se také končilo v Montalcinu a výborný závěr Karel Evans, Alexander Vinokurov na těch šotolinových silnicích úplně převrátili celkové pořadí do problému. Tam dostali dvojici Liquiga, Vincenza Nibaliho a Ivana Bassa, kteří tam na ně ztratili 2 minuty. Takže v roce 2010 to byla skvělá podívaná a já jsem optimistický i s tím vývojem v roce 2021. Bude to velmi
Může to být velmi důležitá etapa, jak říkal Vojta, krátká prudká stoupání, navíc Šotolina ze Strade Bianche, každému to bude svědčit a dají se tady určitě udělat rozdíly, navíc pokud si tam jezdci pohraje počasí, bude to absolutně epická etapa, něco jako když se na Tour de France v roce 2014 jelo po kostkách Paříž-Roubaix. Hlavně první etapa po volném dnu, takže nevíme, co to s kým udělá ten volný den. Ale pokud překročíme tady 12. etapě, tak zůstáváme tady v Toskánsku a ani tato etapa nebude vůbec jednoduchá. Pojede se ze Sieny do Bagno di Romagna a etapa tedy na 229 km a pardon, 209 km a etapa opět docela hodně stoupání se zde nachází. Docela ideální etapa pro únik, bych tak řekl. A jenom dodám, že organizátoři Gira tuto etapu věnovali Gino Bartalemu, protože na těchto silnicích údajně dost často trénoval, pocházel o to, když žil tady. Ale etapa, jak jsem říkal, etapa pro únik, ale i celkové pořadí by tady mohla mít docela nějaké rozestupy se tady nadělat. Jsou tady poměrně dlouhá stoupání, Toskánská čtyři vrchařské prémy vypsané, několik nehodnocených stoupání, ale ten finish by měl být za kopcem na rovině v Bagno di Romagna, takže uvidíme, ale pokud za to některý tým vezme třeba na poslední stoupání Paso del Carnaio, které vrcholí 10 km před cílem, tak určitě se dá něco vymyslet. To určitě dá, ale nepředpokládáme to ve 13. etapě, protože se pojede mezi městy Ravenna a Verona. Známá to města, historická města, ale pro celkové pořadí zřejmě nepřinesou žádný velký zvrat, i když stát se může cokoliv. Ale na papíře to nevypadá jako náročná etapa. Prakticky co jdou po rovině, žádná velká stoupání, klasický sprinterský den. Pokud nebude foukat vítr a žádný z jezdců nedostane defekt, tak by se tady neměl být žádný problém pro ty celkové favority. Takže tradiční sprinterská etapa. Ale poznamenajte si v kalendáři 14. května, jedna z nejdůležitějších etap Gira 2021, protože pojede se z města Cittadella a vrcholat se bude na legendárním Monte Zoncolan. Takže po 3 letech se nám opět vrací Zoncolan. Já jenom dodám, že na Zoncolanu se tady naposledy končilo v roce 2018, když zde vyhrál Chris Froome před Simonem Yatesem. V roce 2014 zde vyhrál Michael Rogers, 2011 Igor Anton, 2010 Ivan Basso a v letech 2007 a 2003 vyhrál Gilberto Simoni. Takže Honzo, co řekneš k Zoncolanu? Jedna z nejtěžších etap tohoto Gira, nebo aspoň nejtěžší kopec jeden tohoto Gira možná? Určitě nejtěžší kopec tohoto Gira, poslední vítěz, jak říkal Vojta, Chris Froome a Annemiek van Vleutenová, když tady Giro ženské mělo premiéru v roce 2018, tak tato fenomenální Nizozemka zde vyhrála a Zoncolan určitě je jedno z nejikoničtějších stoupání, směle se může zařadit vedle například Stelvia nebo dalších slavných alpských průsmyků. Monte Zoncolan prostě brutál od začátku do konce, nekonečných 14 kilometrů do prudkého sklonu a jestli tady se bude dělit chleba, tady budou padat minuty v celkovém pořadí. Tak on řekl, 14 km ještě dám do průměrného sklonu 8,5%, ale poslední 2 km mají průměrný sklon 13%, takže opravdu ten vysoký sklon může někomu úplně vystavit stovku v celkovém pořadí. A pokud si vzpomenete na ten rok 2018, tak to byla jedna z těch nejzajímavějších etap, co se jela. Poté v 15. etapě mezi Grado a Gorizia, ačkoliv teda Mauro Venier říkal, že se pokusí udělat z důvodu pandemických opatření celou trasu na území Itálie, tak to není úplně pravda, protože v 15. etapě se dostaneme na, nebo se peloton dostane na území Slovinska. Etapa nepříliš náročná pro celkové pořadí, ale taková krátká stoupání by mohla třeba i zhatit ty šance sprinterů, kdyby se nějaký klasikář pokusil v závěru nastoupit, tak by se mohl dojet pro etapu, ale pro celkové pořadí asi ne příliš důležitá etapa. Určitě je taková klasikářská, možná uniková etapa. Ve Slovinsku to budou tam okruhy, bude na nich stoupání Gornje Čerovo a opravdu jenom 145 kilometrů, takže favorizoval bych únik nebo nějakého klasikáře z pelotonu. Ti favoriti se asi budou šetřit, protože to, co přijde pak, to je brutál a pravděpodobně královská etapa.
Je to tak, etapa mezi Sacile do Cortina di Ampezzo, etapa na 212 km a jak už Hanza říkal, ačkoliv máme na trase Zonklan, tak královská etapa bude asi tohleto, protože pojede se přestupání Passo Fedaja, Passo Pordoi. Passo Pordoi bude mimochodem Cimacopi, tedy nejvyšší bod celého závodu, 2239 metrů nadmořské výšky a ještě se pojede na Passo di Jau. Následně bude následovat, nebo etapa nebude končit na stoupání, ale z Jau bude následovat sjezd právě do Cortina di Ampezzo. Ten sjezd má být docela náročný, docela technický a bude se právě sjíždět do tohohle lyžařského střediska, kde bude, které bude hostit olympijské hry v roce 2026, jenom tak mimochodem. Ale abych udal nějaké statistiky, tak 5700 nastoupených metrů, to už jenom značí, že to bude prostě celý den nahoru a dolů a bude to etapa opravdu jedna z těch asi nejnáročnějších etapa v celém ročníku. Určitě ještě dodám, že začneme hnedka z ostrá stoupání na La Crosceta, ale hlavně mě fascinuje start ve 30 metrech nad mořem. La Crosceta je v 11 stech po 25 kilometrech závodu, což je poměrně velký skok, pak se chvíli zvolní, pojede se Passo Ferré 2000 metrů nad mořem, pak, jak říkal Vojta, Passo Pordoi 2239 metrů nad mořem a Passo Jau má 2233 metrů nad mořem, pak se z do Cortiny, takže jestli se dostanou vlastně o více jak 2200 výškových metrů, to je neskutečný rozdíl. A ještě k tomu sjezdu, jak si říkal, Passo Jau, Cortina di Ampezzo, já jsem měl to štěstí jet to v létě opačně z Cortina di Ampezzo na Passo Jau, ale teda rozhodně jsem to nejel na kole, ale jel jsem to autem a to stoupání bylo opravdu velmi technické, ty cesty nebyly nějak extra, možná to vyspraví, ale rozhodně to bylo, byly prudké, klikaté zatáčky, takže ten sjezd rozhodně nebezpečný a rozhodně pro slabší sjezdaře to bude velká výzva se tam jenom udržet pro ty a ti silnější sjezdaři jako Vincenzo Nibali, který tuto cestu má určitě naježděnou, tady může získat. Passo Jau byl naposledy na trase Gira v roce 2016 a tenkrát se nejel tento sjezd, takže to bude, tady už sice na trase Gira byl, ale bude to relativně novinka a většina těch závodníků nebo mít zkušenosti z minulých ročníků s tímto sjezdem, takže to bude určitě zajímavé. Jenomže po tomto dnu najde, no po této etapě najde volný den, poměrně pozdě, po 16. etapě až najde druhý volný den, jsme zvyklí, že to je dříve, vlastně bude zbývat pět etap, po volném dnu bude zbývat jenom pět etap do konce Gira, ale 17. etapa hned další vrchařská zkouška, etapa mezi Canacei a Sega di Ala, 193 km a bude se vrcholit, nebo organizátoři Gira našli teda nové stoupání, na kterém se bude finišovat Sega di Ala. Po volném dnu další zkouška pro celkové pořadí a tady už budeme vědět, určitě budeme vědět, kdo bude bojovat o růžový dres a kdo ne. Je to tak, ta předchozí etapa před volným dnem nám a Zonkola nám to vlastně ukážou, kdo na tom bude dobře, kdo na tom nebude dobře. Tady si organizátoři, jak říkal Vojta, našli nové stoupání Sega di Ala. Určitě to také nebude nic snadného, předtím ještě Passo San Valentino, další náročné stoupání, ale alespoň se jezdci nebudou muset drápat do 2200 metrů, tady jsou ty nadmořské výšky přívětivější kolem 1300 metrů, takže alespoň tak, ale je to další horský dojezd a rozhodně není poslední, i když v té 18. etapě to neplatí. Tam to neplatí, etapa mezi Rovereto a Stradella, 228 km, převážně rovina, možná v závěru lehce zvolněný profil, který by mohl nahrávat nějakým klasikářům, ale papírově je to etapa pro sprintery, ačkoliv když si vybavíme ročník loňský, kde je podobně dlouhá etapa, nebo rovnatá etapa byla umístěna v závěru, tam to byla ta etapa s těmi protesty, která nakonec 250 km byla zkrácena na nějakých 120, tak tamto, ačkoliv byla papírově sprinterská etapa, úplně suverénně vyhrál únik, protože peloton prostě se chtěl šetřit před těmi nadcházejícími vrchářskými etapami a nechtěl tam nic zhrotit a proto vyhrál únik a já bych si klidně troufal tvrdit, že to bude i záležitost letoška. Souhlasím s tebou, je dost možné, že tady už mnoho těch sprinterů nebude, že protože většina těch sprinterů, co semka má v plánu přijet, tak chtějí zároveň pak je třeba olympijské, nebo ne olympijské hry, ale na Tour de France a je možné, že tady do té etapy už nepočkají a peloton, nebo jestli na celkové pořadí, určitě nebudou nahánět nikoho. Taky bych tak viděl.
Každopádně k 19. etapě závodu. Opět se vrátíme do kopců. Etapa mezi Abbiate Grasso na Alpe di Mera, 178 km. Další tři neznámá stoupání se našly, nebo stoupání, s kterýma nemá Giro zkušenost. Stoupat se bude tedy, nebo finišovat se bude tedy na kopci Alpe di Mera v Alpách. Stoupání tedy má necelých 10 km, ale 19. etapě je poměrně prudké. Může opět znamenat nějaké velké rozestupy mezi těmi celkovými favority. Pokud tady někdo bude chtít útočit, tak určitě bude mít ideální příležitost. Je to tak. A předtím tam jsou ještě další dvě vrchařské prémie, Motarone a Colma di Varallo, takže určitě znovu nic lehkého a velmi dobrý předkrm pro to, co čeká ve 20. etapě, protože Mauro Venni znovu, jak nechtěl jezdit do jiných zemí, tak na tu 20. etapu nás chce zavést do Švýcarska. Je to tak, odstartuje se tedy ještě v Itálii, odstartuje se ve Verbány, mimo jiné rodiště Filipa Ganny, takže ten, nevím, jestli se bude chtít předvést, protože to není úplně profil pro něj. Takže z Verbány se pojede, překročíme švýcarské hranice a pojede se do Valespluga, opět po Slovensku teda druhá zahraniční štace Giro d'Italia. Co se týče těch stoupání, tak ve Švýcarsku absolvujeme stoupání, docela známé stoupání ze závodu kolem Švýcarska, Passo San Bernardino. Dále se pojede na Passo della Spluga a cíl bude tedy na Alpe Mota stoupání. Asi nejnáročnější z těchto stoupání je už to první, které jsem zmiňoval, Passo San Bernardino. Stoupání tedy vrcholí v nadmořské výšce 2066 metrů nad mořem, takže poměrně vysoko. A je to dost pěkné stoupání. Já jsem tam teda nikdy nebyl, ale koukal jsem na fotky a právě ho znám, že se často zmiňuje jako jedno z těch nejhezčích stoupání ve Švýcarsku, ale i v Alpách a v Evropě. Takže hodně scénické stoupání, ale k závodu, tak to je tedy 20. etapa. A je to pro vrchaře poslední příležitost, kde by se mohli opět získat nějaký čas před tou 21. etapou. A znovu na San Bernardino se najednou z nějakých 200 metrů nebo poté ta základna toho stoupání v nějakých 400 metrech, tak se vystoupá do téměř 2100 metrů, takže najednou ohromné převýšení na nějakých, kolik to může být, 40 kilometrech. A Passo, jak říkal Vojta, Passo San Bernardino, jedno z nejikoničtějších, nejznámějších švýcarských průsmyků, fotogenické, velmi oblíbené mezi turisty, mezi milovníky jak dvoukol, tak čtyřkol. A uvidíme, co nám tam předvede peloton, protože po Bernardinu ještě Spilgenpass, který je hraničním průsmykem s Itálií, a poté sjezd a výstup na Alpe Mota do Valespluga, také náročné stoupání, a ta 20. etapa, hlavně ta druhá polovina té 20. etapy, naprosto brutální nahoru dolů. Je to tak, po té 16. etapě asi i nejnáročnější etapa v tom ročníku, ještě společně se Zamkolanem. Každopádně ještě nekončíme v celkovém pořadí, protože na rozdíl od Tour de France, kde už 21. den závodu se jede jenom tak odpočinkově na Champs-Élysées, tak Mauro Venni připravil na závodníky 29,4 km dlouhou časovku ze Senaga do Milána. A ačkoliv časovka je naprosto rovnatá, podobná té časovce z roku 2017, kde ještě Tom Dumoulin se poslední den závodu vrátil do růžového dresu, takže tady se prostě dá ještě hodně získat. Nejdelší časovka závodu, a nebo vlastně jediná opravdu delší časovka v závodě, protože ta první je v plánu na první den a tam má 9 km, tam se má 29 km, takže po těch třech týdnech jízdy nahoru a dolů do kopce, tak ještě se tady bude moct opět klidně mít růžový dres poslední den závodu. Je to tak, ta dlouhá časovka na Giro bývá takovým standardem, nebo občas se objeví v závodě, takže můžeme být jenom zvědaví, co nám přinese, s jakým rozestupem tam jezdci přijedou, a já si myslím, že to může být voda na blín jezdců jako Remco Evenepoel nebo Joao Almeida, těch dobrých časovkářů, a naopak někteří ti slabší časovkáři budou muset učit předtím, aby si vybudovali dostatečný náskok. Když jsem naťukl nějaká ty jména, tak Vojto, kdo už potvrdil si účast na Giro?
Tak už jsi říkal dva. Říkal jsi Joao Almeidu, který ale pravděpodobně to vypadá, že pojede ve prospěch Remka Evenpoola, což je tedy, který ukáže svou premiéru na Grand Tour a uvidíme, jak se mu povede. Ale těch favoritů samozřejmě je to Giro d'Italia, přejde mnohem více. Takže přijde už vítěz let 2013 a 2016, tedy Vincenzo Nibali, který má potvrzenou účast a doplnit by ho měl velice silný tým. Pojede s ním Giulio Ciccone a Bauke Mollema, kteří oba můžou být teoreticky lídři na celkové pořadí. Mimochodem měl před i Gianluca Brambilla, který sice nebyl lídr, ale mluvili jsme o něm před chvíli jako o vítězi Tour du Var. Co se týče těch dalších závodníků, tak silnou sestavu přiveze Ineos, protože vítěz Tour de France 2019 Egan Bernal se rozhodl, že poprvé v kariéře si tedy vyzkouší Giro d'Italia. Doufám, že poprvé v kariéře, teď se nejsem jistý, každopádně poprvé v kariéře na celkové jako celko pořadí. Já si, jestli ještě v dobách Androny nejel Giro, ale asi ne. Každopádně doplní ho silný tým, doplní ho Ivan Sosa, Pavel Sivakov, zřejmě Daniel Felipe Martinez, takže ta vrchařská sestava je hodně, hodně silná a je to tady, bude to jeden z hlavních favoritů. Není to ani jediný favorit, ještě přejde Alexander Vlasov, což je pro mě černý kůň a oba jsme se tam shodli, že to je takový černý kůň toho závodu, který klidně může zvítězit. Co se týče dalších závodníků, ještě určitě musím zmínit Michaela Landu, který má v plánu kromě Gira i Tour de France, ale já si myslím, že na Giro zkusí, že Giro pro ně bude možná i ten první cíl, kde by se mohl zabojovat o celkové pořadí. A minimálně ta trasa mu lépe sedí Landovi na Giro. Je to tak, protože není úplně nejhorší časovkář, ale spíše tam ztrácí čas, než aby ho získával. Ale ještě doplním z těch men, které mají přijet asi Dana Martina. Vypadá to, že by měl přijet i možná Romain Bardet, tam to ještě není potvrzené. A když už jsme u Francouzů, tak účast potvrdil i Thibaut Pinot. Takže teďka nemyslím, asi jsem na někoho nezapomněl z těch závodníků, co mají přijet, ale bude to hodně našlapaná sestava. Ještě doplním, měl by přijet Marc Soler, který by si měl poprvé vyzkoušet roli lídra. Pro mě společně s Lasem velký černý kuň. Objevil by se měl Peo Bilbao po boku Mikela Landy. Manny Buchmann by měl přijet jako lídr Bory. Možná uvidíme na startu i Honzu Hirta. Nesmíme zapomenout na George Beneta z týmu Jumbo Visma a pochopitelně i vítěze Vuelty z roku 2018 Simona Yatese za tým Bike Exchange. Z těch jezdců na celkové pořadí, kteří tak nějak potvrdili nebo se tak vyskytují ve spekulacích kolem Gira, že by mohli startovat. Ale ještě přijde i několik sprinterů. Když jsem popisoval tu trasu, tak sprinteři budou mít 6 opravdu sprinterských možností a má přijet, nebo samozřejmě ještě nejsou potvrzené žádné sestavy, a má přijet například David Dekker, což je jméno, které teď docela řádí na UAE Tour, o které ale nebudu mluvit dneska, ale budeme o ní mluvit o víkendu, až závod skončí. A další sprinterů má přijet Giacomo Nizzolo, Fernando Gaviria, pravděpodobně Elia Viviani, účast už potvrdil Peter Sagan a těch sprinterů tady bude hodně a ještě nesmí zapomenout na Caleba Juvena, který letos chce obět všechny 3 Grand Tour, nebo aspoň to má v plánu zatím, takže uvidíme, co nám předvede. Ale říkal jsem 6 opravdu sprinterských záležitostí, ale pokud ten sprinter bude mít hodně dobré nohy, tak jich může mít daleko více. Je to tak, některé ty méně zvolněné etapy by mohly sprinterům svědčit, ale já si myslím, že jsme trasu Gira i nějaké ty možné favority, možné závodníky, kteří by se mohli představit na italské Grand Tour, představili. Takže já bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost. Ještě jednou bych vás poprosil o nějaký like nebo odběr, kterým nám pomůžete, podpoříte nás v naší tvorbě, budeme za to moc rádi. A já se s vámi loučím a jak říkal Vojta, o víkendu zase naschle. Já ještě doplním, že sledujte nás na Twitteru, na Instagramu, na Facebooku. Jenom teďka zdůrazním, že na Twitter jsme konečně teďka pořádně rozjeli a že tam přidáváme i třeba aktuální informace nebo živé informace teďka z UAE Tour, ale bude to i z dalších závodů, takže pokud se někde pryč nestíháte sledovat etapu, tak tam budeme přidávat aktuální informace, takže tam nás určitě můžete taky sledovat. Já taky teda poděkuji za pozornost a uvidíme se zase brzy, na shledanou.